Zdravím všechny. Dnes si vyrobíme obrovskou lupu, která dokáže spálit předměty slunečním paprskem. Potřebujeme dvě skleněné poklečky ze starých pánví. Musíme jim také odšroubovat rukojeti. Poté nožem opatrně vypáčíme okraje uvolňovače páry a kleštěm jej zdeformujeme, abychom jej mohli vyjmout. Ustřihneme malé kousky maskovací pásky a zalepíme všechny otvory na obou stranách. Nyní vezmeme náš kutilský nůž a vyřízneme rovnoměrné kruhy kolem obrysu otvorů. Nyní potřebujeme pistole na silikonový tmel. Pomalu ho nalijeme do všech otvorů a přebytek odstraníme jakoukoliv plochou věcí. Po odstranění maskovací pásky získáme pěkná a úhledná kolečka. Poté musíme silikonem zatmelit vnitřní šev rámu a okraje, aby bylo vše utěsněno. Nebojte se, že by to bylo nedokonalé, protože přebytek můžete odstranit pomocí plastové karty. Nyní si vezmeme ubrousek nebo kapesník a otřeme vnitřní stranu víka, protože sem se už nedostaneme. Dále musíme spojit pokličky nad sebou a zafixovat pomocí lepící pásky. Poté musíme utěsnit spoj mezi oběma pokličkami, takže je slepíme k sobě a necháme několik hodin působit. Silikon je cítit po octu a pokud tento zápach nesnášíte, je lepší vše dělat venku. Po několika hodinách stvrdne a my můžeme vše pěkně utěsnit. Pak vezmeme takovýto uzávěr od deodorantu a odstraníme přebytečný silikon, abychom na naší lupě získali hladké okraje. Nyní musíme převařit vodu, přidat lžíci soli a počkat, až bude roztok čirý. Poté vezmeme dvě jehly ze stříkačky a prostrčíme je silikonem. Pak naplníme stříkačku vodou a nalijeme ji do lupy. Přidali jsme sůl, abychom zabránili výskytu živých organismů. Optimálně je možné ji naplnit nějakým alkoholem, třeba vodkou. Nakonec nám vznikne obrovská lupa. Stefane, kam jdeš? Během natáčení videa Stefan vběhl pod skříň a sotva jsme ho dostali ven. Stefane, už to nedělej, protože by si tě cookie mohl splést s myší. Vybrali jsme si slunečný den a šli jsme vyzkoušet naši lupu. Jako testovací předmět jsme z plastelíny vyrobili tohoto jednorožce. Tak pojďme ji vyzkoušet. Zaostřujeme sluneční paprsek a čekáme. Páni, začíná se z něj kouřit. Lupa vytváří fakt silný paprsek. Pak jsme vzali noviny, abychom zjistili, jestli pomocí lupy zvládneme založit oheň. A jasně, že jo, dokázali jsme i vypálit díru do kusu dřeva. Při hře s touto hračkou buďte opatrní, ať se nepopálíte. Pokud se vám video líbilo, lajkněte ho a přihlaste se k odběru našeho kanálu.